se odvážíme pohlédnout na svět takový, jaký je. Zkusme se na chvíli zbavit všech zažitých představ. Jaký tvar dostaneme? Jaký tvar? Jednou jste řekla, že problém je v nestálosti slunce. Ano, ano, to ano, dobře, vyjádři to slovy. Slunce bude uprostřed, neboť ho obíháme. Ale v tu samou dobu je v jiné pozici. Je v jiné pozici. Protože vzdálenost se mění. Ano, to ano. Jak může zaujímat dvě pozice zároveň? Jak může zaujímat dvě pozice zároveň? Jak může být ve dvou pozicích zároveň? Jak může být ve dvou pozicích zároveň? Dvě pozice zároveň. A spasí. Ano, ano, tam. A tu druhou sem. Ve stejném poměru. Ano, výborně. Přivaž ten konec k pochodni. Aspasie, teď si představ, že tohle je země. A tyhle pochodně představují dvě krajní postavení slunce vzhledem k zemi. V zimě a v létě. Co když je to tak, že obě dvě ty pozice jsou dvěma středy té samé kružnice? Pani, to ale není možné. Vždyť, co víme o kružnici? Její střed je vždy ve stejné vzdálenosti od každého bodu na jejím obvodu. Správně. Ano, a co když se kružnice rozdělí na dva středy, ale součet jejich dvou vzdáleností od středu k obvodu zůstane neměný? A počkej, ukážu ti to. Podívej. Když s tou holí půjdu podél provazu, jedna část se prodlužuje, druhá zase zkracuje a naopak. Což je důvod, proč součet těch dvou částí zůstává neměný, vidíš? A co když to uplatníme na pohyb země? Podívej. Jaký tvar tímhle získáme? Elipsu! A se sluncem na jednom z ohnisek. Protože, co je vlastně kružnice? Je to jen velmi zvláštní elipsa, jejíž ohniska jsou tak blízko u sebe, že se jeví jako jedno. Možná jsem už nepříčetná. Aspasie, já bych... Taky proč by to tak mělo být? Možná jsem... Co myslíš? Klidně by to tak mohlo být. Dobře, v pořádku, budeme pokračovat zítra. Teď běž spát. Dobrou noc, paní. Dobrou noc. Děkuju.